Jsem Alosov a víte, co to... Ahoj lidi, já jsem Alosov a vítám vás u nového videa z Robloxu a jako obvykle z hororovky. A zase mi vypadlo jméno. No, prostě tady budu muset sfoukávat svíčky. To je vše, co budu muset dělat. A utíkat od nějaké příšery. Nějakého zmutovaného králíka. Tady. Králík. Zmutovaný králík. A jdu se sfoukávat svíčky. 15 jich můžu sfouknout. Nahoře mám 3 životy. A když už je mít nebudu, tak jsem prostě chcípla. Tu baterku ani nepotřebuju. Podle zvuku můžeme třeba poznat, jestli je blízko u nás, anebo taky podle tohle. Chvátám, nemám chvíli klid. Do prkého hrady tam nejdu. Tam vzadu je králík. Tam vzadu je králík. Tady je past jeho. Sakra. Tohle taky strašně mi se stane. Kde je ten králík? Sakra. Někde poblíž je zase ten králík. Blbej. Zase ta jeho past. Tam vzadu je králík. Tam nejdu. Když je tam králík, je to na prd. A ty trhliny, tady to jsou teleporty, díky které můžete od toho králíka utíct. Ne, k čemu vlastně nepotřebuju tu baterku. Třeba na odhání toho králíka. Tam nejdu. Tam je králík. Svíčka. Aha. Já jsem... Siváji! Táhni. Tak nic, no. Tady máte vlastně ukázku, jak ten králík vypadá. Já když se na mapě i ty svíčky ukážu, když to dlouho nemůžu najít. Tam nejdu. Tak tady jsem předtím šla na začátku.
Nerozumět řeči dvě okmene. Tam nejdu. Svíčka. Já jsem asi jediný člověk, který se nebojí hororovek. Slyším zvuky. A ještě jsem zapomněla říct, že ta hra se líbí hraje se sluchátkama. Čau, Grimo. Poslední pár svíček. Ještě jedna. Tohle. Držíš hubu, králíku? Na tebe není někdo zvědavej. Ha. Tak. Ale jsem háj. Du. Tam nejdu. Hele, mě, že jsem ještě nepotkala králíka. To také není zrovna nejlepší. Jsou tlaky tady na mě. Kousek. Ještě kousek. To stihnu. A nebo taky ne. To nestihnu.